Dobrý den, já vás vítám na dalším ze seminářů Pražské školy Alternativ, které jsou pořádané za podpory Rosa Luxemburg Stiftung, nadace Rosy Luxemburgové. To dnešní setkání je na téma řecké krize, je nazvané Když jste na mizině, tak prodejte své ostrovy, Řekové. A je to první ze tří setkání, které se budou týkat brožur, které jsou teďka vydávané, někdy během měsíce budou k dispozici. To dnešní téma je tedy Řecko. Příští týden proběhne diskuze na téma dluh a týden potom proběhne diskuze, která se váže k nově vydávané brožuře Krásný zelený svět na téma ekologické. Dnešními hosty jsou Karolina Babičková, tady po mé levici, a Vaja Apanomeritaki, já se omluvám, Vaja Apanomeritaki, která, jak vidíte, ještě nedorazila, snad dorazí, my začínáme bez ní a doufáme, že přijde. Jenom krátce představím dnešní hosty. Karolina Babičková přeložila tu publikaci, nad kterou se dneska povede řeč, respektive o které ona bude mluvit, a je členkou organizace Socialistická solidarita. Vaja Apanomeritaki je řecká protivládní aktivistka a členka organizace SEC. A já teď už bez dalšího otálení tedy předám slovo Karolině Babičkové.